Čus, vítám vás u tutoriálu na Bolaout. Jdeme na to. OK, takže Bolaout je docela jednoduchý trik. Jako říkejte se tomu, jak se to je trik nebo flip, ono je to vlastně úplně jedno. Bolaout se skládá vlastně dvou částí a úplně stejných částí. Jde o to, že vyskočíte na záda a pak prostě švihnete nohy a doskočíte vlastně úplně tak stejně, jak jste vlastně vyskočili. Takže tak. Teď vám ukážu ten začátek. Takže měli byste se odrážet aspoň z jednoho výskoku, aby vám to trošku dalo jakože výšku, jo? Protože když se dáte takhle, tak můžete zasítit mrkev, jo? Takže vyskočíte a vlastně budete teďka padat na hlavu. Jakože na hlavu a pak to skrčíte a spadne to vlastně sem takhle na lopatky, jo? A pak vlastně to těma nohama švihnete a dáte to. Nějak to ukážu teďka, jo? Vidíte? Na pohodu dopadnete takhle. A když to dopadáte takhle už nějak já, tak prostě si to můžete už zkusit přes hlavu, protože je to tak dobrý, ne? Okay. Při té druhé části, jak dopadáte tady při tom Bolaoutu, při tom prvním, tak vlastně dopadnete nějak takhle. Pak ty nohy, jak dopadnete, vyšvihnete něma a švihnete nohama a taky tělem zároveň, aby prostě jste se dostali přes tu hlavu a nezasadili mrkev. Někdy se vám taky může stát, že prostě se odřete hlavou o trampolínu, nebolí to, jo, ale prostě může se vám to jenom stát, takhle pro info jsem vám to chtěl říct. Bolaout je jinak hodně těžký na psychiku, protože se můžete strašně bát, teda každý to má jinak, ale já jsem se ho fakt bal, ale teď prostě, jak se postavit trampolín, jsem ho začal skákat prostě jak nic, nevím proč, nevím co se stalo, ale prostě je to tak. Takže teďka zkusím ukázat ještě toho Bolaouta. Jo, nice. OK, když už budete umět tady ty zásadní věci, tak už můžete vlastně drillovat nebo trénovat prostě na to, abyste to dali na nohy, jako já to ještě na nohy neumím, ale jakože je to Bolaout, dá se tomu tak říct, takže můžete si to užili a zatím teda čus.